Hustopeče. Na první pohled klidná, tichá jihomoravská obec. Avšak není všechno, jak se zdá. Jeho obyvatelé dlouhá léta zkužuje obávaný rifložerou. A my se obyvatel nyní zeptáme, jak se s tím vyrovnávají. Vás chtěl zeptat, co byste nám mohla říct o hustopeckém rifložerovi? O čem? Tak to zase nikdy nepotkal. Tak to vůbec nic, to vůbec nevím, kdo to je. Savu. Nic, protože nemám tušení, co to je. Žerovi. Jo, tak to nevím. Co to je? Rifložér. O komže? Já ani nevím, co to je. Cože? Tak já nejsi zase ze Stopiče, tak je nevím. Mysleli jsme, že naše pátrání skončí nezdarem. Avšak nakonec jsme našli člověka, který byl ochoten nám říct si více. Hustopecký rifložer, už jste o něm něco slyšel? To je brácha.